Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. To, že jsme byli spolu ve finále, prostě bez ohledu na to, jak to skončí, už to jít do toho večera s tím pocitem, že tam jsme spolu, bylo krásný. Už tím obličejem, celým tělem leckdy, jako doslova i herečky prostě se fakt, nebo herci taky zvlíkají, prostě opravdu tělo je nástroj, takže to všechno vlastně dáváme k dispozici tomu herectví, kompletně. Za malou chviličku začne další díl Ušáku. Vlastně už začíná a nebudeme měnit zvyky. I dneska začneme domácím úkolem, tedy krátkým videem z dílny hosta, který už v Ušáku čeká na vaši přízeň. Tak, plním domácí úkol. Táčím krátký video. Ne, nejsem v zákopu, jsem na kopřivách. Už mě pálí prsty, ale jsem tady na krásném místě. Slunce svítí, ale je strašná zima. tak mám zimní kabát, ale je tady krásný pole, krásný mraky a za mnou krásný les. Tak to jsou chvíle, které mám moc ráda a ještě, že si něco tady od matky přírody donesu domů a budu z toho čerpat celý rok, tak to je super. Na to se těším. Tak zatím. Mým dnešním hostem Veronika Kekubařová. Dobrý den. Dobrý den. Já se musím zeptat s odkazem na domácí úkol, co děláte s kopřivama? Co myslíte? No já nevím, jestli se to dá jíst, nebo jestli se z toho připravuje třeba šampon. To vím, že se dělávali, že jo, kdysi. Jo, kopřivy jsou výborný na vlasy. Nevím, jak se z nich dělá šampon, určitě to jde. Tak daleko jsem se zatím nedostala. Ale já z toho dělám především čaj, který je čistící a je na jaře prostě moc dobrý pro organismus. Normálně asi taky jsou různý cesty k němu, někdo to nechává vylouhovat ve studený vodě, já ho normálně zaleju jako mátu. Jako čerstvou mátu prostě zaliju teplou vodou a nechám vylouhovat do té míry, do jaký mi to je příjemný. A když to tam nechám díl, tak ono to pak hodně stmavne. Ty kopřivy opravdu odevzají hodně i té barvy. A je to taková skoro až černá tekutina. A tu jsem teď třeba vnutila mýmu manželovi na vlasy. Byl rád? Jo, byl rád. Říkal, jo, dobrý, takže. A jakou to má chuť? Pálí to? Vůbec to nepálí. Právě, že tím tou horkou vodou se ztratí ty nějak, vlastně nevím, jak to funguje jako fyzicky nebo chemicky, ale prostě ztratí to tu pálivost a ty chloupky nějak se prostě deaktivujou a je to prostě fakt, je to trošku to, některý lidi říkají, že to trošku smrdí, jo, že to je takový vývar z ponožek, ale mě prostě tyhle ty skutečný vůně a chutě nějak mě to dělá dobře, takže mě to nevadí. Tohle je důležitý trhat na jaře ty první kopřivy, ty malinký kopřivy, které vylezou po té zimě, mají nejvíc těch vitaminů, mají nejvíc toho z té půdy, tak ty se většinou dávají na ten čaj. Ty vzrostlý vysoký kopřivy už asi se taky dají, ale už toho nemají tolik. A babička trhala ty velký kopřivy pro husy, si pamatuju, na krmení, vlastně nevím proč. Ale takže je pravda, že to, když nás chtěla trošku pozlobit, tak nám, my jsme tomu říkali popajzat, tak nás tak popajzala tím. A já teď to třeba strhám ty kopřivy většinou bez rukavic, že se jednak se snažím, že to člověka donutí být tak jako jemnější k těm stonkům nebo i k těm okolním, že to tak jako nerve. I si rozmyslí, kolik se toho odnáší domů, jako. A pak večer, ale mám fakt úplně tu jednu ruku, teď jsem dvě noci, mě to budilo v nosi, že jsem měla fakt ty prsty, úplně mě strašně pálily. Scházíme se ve zvláštní době, protože začíná znova Stardance a vy jste úřadující královna. A tak jsem si na vás vzpomněl, když byli představováni noví účastníci a dost mě zarazilo, kolik herců se najednou objevilo v téhle nové řadě. Tak si říkám, že budete asi hodně tázána na spoustu rad, minimálně od Simony Babčákové, kolegyně. Jo, je to pravda. Simona teda asi se mě na nic neptala, ta jenom vím, že se mnou konzultovala, když jsem tam byla já. Když třeba jsem přišla na představení, holky neviděli ten přenos, tak si mi pouštěla to video, třeba ten náš tanec. A ona jenom říkala, to bych nedala. A já jsem přesvědčená, že dala, moc jí fandím. Ale na nic dalšího se mě neptala. Mluvila jsem s Marikou Šoposkou, jsme si něco říkali a jsem k dispozici. Já jsem totiž strašně jako fanoušek té soutěže, celého toho pořadu, takže cokoliv, co můžu jako sdílet s někým, tak mě baví. Takže já doufám, že budou volat a že se mě budou ptát. Život píše krásné příběhy. A jeden napsal v tom, že vy jste stála ve finále proti člověku, s kterým jste hrála Romeo a Julie, dvě hlavní role v Mladoboleslavském divadle.
Matouš Ruml. Pro mě vlastně krásný příběh. To je ještě jako, to je pravda, ale jako já bych v tom viděla ještě hlubší příběh toho, že jsem svědkyně jeho ženy na svatbě a my jsme fakt vlastně, já Matouše považuji za svoji rodinu, to je prostě pro mě bratr, který ho pokrevně nemám, tak on je můj nepokrevní bratr. Mám pocit, že se nějak prostě známe jako duše. Už my jsme spolu studovali na konzervatoři od prváku, vystudovali jsme spolu 6letou školu a pak jsme záhy nastoupili do Mladoboleslavského divadla, hráli tak jako třeba Romeo a Julie, ale i další krásné role. Takže jsme tak jako provázaný celoživotně a to, když jsme se dozvěděli, tak jako já jsem se to dozvěděla první, že budeme spolu ve Stardance a poslala jsem mu tu ikonku tancovací a on, ne, cože? Tak jsme měli radost, že další nějaká etapa nás spojí takhle a v žádném případě nás nerozdělila. Bylo to jako zvláštní, jakože někdo to tak vnímal, že jsme soupeři, ale já myslím, že my jsme to tak za celou dobu vůbec nevnímali, že jsme si to přáli a fandili jsme si navzájem a to, že jsme byli spolu ve finále, prostě bez ohledu na to, jak to skončí, už to jít do toho večera s tím pocitem, že tam jsme spolu, bylo krásný. Mě na tom ale hrozně bavila ta paralela, když vidím ty věčné milence z Verony a pak soupeře ve finále, kde samozřejmě přijete to i tomu druhému ten úspěch, ale samozřejmě, že vy chcete taky přece vyhrát, když už v tom finále jste. Jasně, no. Ne, ale fakt my jsme ten stav, prostě vy jste to zažil, že jo? Ale ten stav je prostě, to vyčerpání je už tak obrovský, že já si troufám říct, že opravdu nám to bylo jedno, jako všem třem párům, i Míše a Kubovi, že jsme si to fakt přáli všichni a byli jsme nesmírně vděční, že jsme to přežili, že jsme se toho dočkali, že jsme se dostali, že jsme si prošli prostě všech těch 10 dílů celých, což bylo naše přání. A jasně, jako, že ty konfety jsou asi příjemný, jako na závěr. A ta cena byla tak nádherná, že vyloženě fyzicky, že trošku jsme si říkali, to bychom chtěli domů všichni, vlastně, že se nám fakt líbila. Ale jinak ten pocit, jako to, že jsme tam všichni, byl fakt nejdůležitější. No. A to, že byli teda dva, Romeo a Julie, jako každý s jiným tanečním partnerem, to je pravda, to by byla docela dobrá další díl. Já si pamatuju, že když jsme dotančili freestyle a už nás čekal vlastně jenom ten náš vybraný tanec, ten Sherlock, ta jakoby moderní tanec. Takže jsem byla tak šťastná, že už ten poslední jako natrénovaný novej vlastně, že ten freestyle proběhl, že jsem to zaspívala, zatančila, protože tam jsme dělali prostě víc věcí. Že jsem málem vběhla do záběru Matouši Rumlovi, který právě byl na takový té kameře, než se jde na ten taneční parket, že jo, jak je snímá ta kamera. Tak mě tak zatáhli za ruku, co děláš, pojď sem. A já, ježiš, pardon, ale já jsem byla už tak šťastná, že to vypadá, že to opravdu dáme. Já jsem se fakt už bála i o to tělo, jako každý krok, vlastně ty kosti, všechno bylo strašně už unavený. Takže vypadalo to, že se fakt dožijeme toho konce, což bylo krásný. Zase si říkám, že vy jako herci máte dost výhodu oproti nám, lidem z jiných branží, protože my máme fakt problém vyjít na jeviště. Ještě víte, že to neumíte. A nedokážeme to vlastně zahrát. Že pro herce je to trošku snažší. Aspoň si to teda já myslím. Jo, asi jo. Jako v tomhletom jo. I to, že si člověk může, nebo já jsem to tak i vnímala u spousty tanců, ne úplně u všech, ale u spousty, že to je nějaká role. Vlastně, že se člověk furt může za něco schovat. Ale zároveň jako je tam opravdu sám za sebe. Já jsem se třeba snažila popsat těm tanečníkům, kteří říkali, teď pro vás to je v pohodě. Jako. A já jsem říkala, tak si představte, že vy tanečníci, kteří jste taky zvyklí na lidi, jdete do nějaký herecký soutěže, televizní, kde je přímý přenos, kdy vy máte prostě na ten večer se naučit monolog nebo dialog, kde máte plakat, kde máte prostě mít záchvat smíchu, kde máte prostě zmlátit svého partnera, nějaký velký emocionální hnutí, taky to pro vás je něco jiného najednou, i když jste zvyklí být před lidma. Jakože vyjadřovat se tím tělem, tím tancem, je vlastně člověk zjistí, jak moc je to intimní záležitost, jako že většinou se taky tančí, nebo největší uvolnění nastává až po nějakým promile, že jo, někde, jako kdy to tělo začne už mluvit si jako samo a když vidíte ty lidi, tak fakt každý se jinak hýbe, má jiný rytmus, jinak slyší rytmus. Takže to, že se vyjadřuje tím tělem, je vlastně taková hodně intimní věc. A pro nás herci, kteří jsme zvyklí dělat ty opičky nebo se schovávat za ty postavy v tom přímém přenose, je to prostě specifický i tohle. Ale určitě nějakou výhodu toho, že nějaký exhibicionismus nás jako logicky je to asi má, no. Mě teď napadlo, když vás poslouchám, jak jste mluvila o tom, že tělo začíná sama mluvit po nějaké té deci, tak já mám pocit, že moje tělo trpí už spoustu let samomluvou a nedá se to zastavit. To je dobře, taky se cítí svobodně i bez alkoholu, to je skvělý.
pro vás to může být pozitivní zkušenost i potom pro jeviště jako takové, že trošku víc ovládáte tělo a třeba dokážete vyjádřit i víc než před Stardance. Jo, určitě. Já jsem to cítila už v průběhu toho Stardance, nebo možná skoro ještě i než začaly ty přenosy, když jsme měli ty tréninky, jak to tělo na tom jevišti se pak chová. Jak jsem začala jako jinak stát, jinak jsem se rovnala. Věděla jsem jako vlastně každý pohyb, že fakt něco znamená. Je to určitě dobrý, no, i pro ty role. Že já teda odjakživa moje nějaká absolventská práce byla jako práce s tělem, výrazivost těla, jakože vlastně člověk, nebo to jsou takové legendární historky, že se změní opravdu jenom jako napětí v těle, kam člověk jako dá a už prostě se nějak jako už se nějak zavírá, už prostě jako by to nějak píše, když jenom jako by tu postavu pojme tak, že prostě jí bolí zápěstí, tak už ho to kroutí celý to tělo. Takže s tím se dá pracovat, ale to Stardance mi to opravdu propojilo mohutně takhle. A i to, že mi dalo nějakou svalovou výbavu, jakože člověk má opravdu kondičku, že si myslím, že to k tomu herectví taky trochu patří. Herectví, to je jedna z nejdůležitějších kapitol vašeho života, pochopitelně. A já se musím zeptat na něco, co jsem si přečetl v jednom z dřívějších rozhovorů, jestli je to pravda, že když vás přijeli na konzervatoř, tak vy odpovídáte redaktorce, jo, v tuhle chvíli se táta opil a máma se zhroutila. Fakt to tak bylo? Někam mámu neodvezli, nezhroutila se nějak moc, ale vlastně jo, táta se opravdu opil. Myslím, že nějakou flašku vypil. Že to tak oba rozdychávali vlastně víc než já, že to nikoho nenapadlo, že tato prostě relativně nesamostatná bytost, jako jsem byla já, maminčák, prostě trochu rozmazlený péčí, jako, nebo servisem domácím. Já jsem nikdy nebyla úplně takovej ten puberťák, co by chtěl utíkat z domova a prostě chtěl jako někde prostě revoltovat nebo tak. Já jsem fakt byla šťastná doma, mě to bylo příjemné, měla jsem ráda ty rodiče, ty kamarády v dostupně jako a najednou, že bych měla jít do jiného města na internát, jako to prostě všichni se vyděsili, že to nepřežiju podle mě, nebo že se tak zásadně změním, že mě to může jako poškodit nebo ublížit, nebo že jsem taková křehká, citlivá, prostě, že mi někdo může třeba ublížit. Takže se báli, no, ale myslím, že dneska jsou snad rádi, že to jako, že to klaplo, že a já jsem jim vděčná, že to dokázali překonat ten strach a že mě pustili. Nedávná minulost i současnost dokazuje, že jsi se rozhodla dobře pro herectví. A já jsem tady v křesle měl jako hosta vaše kolegyně, Terezu Kostkovou, Báru Munzarovou. A vypíšete do jisté míry stejnou kapitolu na začátku kariéry. Jdeme po škole na oblast. Což se zdá jako asi ten nejlepší krok, protože se dostanete k rolím, na které byste v Praze čekali dlouho, nebo jestli vůbec by se k vám dostali. Já si myslím, že to je určitě fajn. Já nemyslím si, že já obecně v životě nemám ráda, jako, že co je dobře a špatně, protože to často bývá relativně, každý tu cestu má jinou, ale myslím si, že minimálně pro tu hereckou praxi, pokud někdo chce dělat divadlo, protože je spoustu mladých, kteří chtějí rovnou točit a netouží úplně po divadle, tak ale pro tu divadelní kariéru, nebo jako kariéru, pro tu divadelní právě učení se vlastně to, co člověk na té škole úplně nezažije, protože jasně je tam nějaký školní divadlo, ale takový ten velký provoz divadla fakt každodenní zažije prostě na té oblasti fakt nejlíp. No. A i ten soubor je tam takovej už jako zaběhnutý většinou. Jsou tam nějaký herecký typy, jsou tam většinou se tam dělá klasický repertoár, klasičtější, než se dělá v Praze, kde jsou větší nějaký pokusy, takže si člověk může tak jako dál pokračovat v těch studijních věcech, Shakespeare, Tennessee Williams, prostě Till, takový ty základní věci, které se člověk učí a může to prověřovat prostě s těma lidma. Hraje se dopoledne pro školy, což je nekompromisní, to prostě je opravdu jako, to je horší než porota v čele s panem Chlopčíkem, jako to je opravdu nekompromisní publikum prostě, takže se člověk tak otříská, no. A to si myslím, že je fajn. Vy jste si taky s prominutím stříhla Markétu Lazarovou. A já mám v očích tenhle film, protože ho považuji za jeden z nejlepších filmů, který tady kdy byly natočený. Ale zároveň to není film, který si můžete pustit dvakrát do měsíce. Mm-hmm. Na to fakt musíte mít náladu a musíte na něj být vlastně připravena. A teď vlastně, když hrajete tu hlavní postavu na prknech, na divadle, tak jste konfrontovaná s tím, že lidi mají právě tohleto zasutý v paměti, jak to točil Vláčil. Já jsem ten film do dneška neviděla.
Schválně? Já jsem schválně teda neviděla jsem ho naštěstí, nebo naštěstí, neviděla jsem ho do té doby, než jsem začala Markétu Lazarovou zkoušet. A když mě to samozřejmě začalo to kolem mě okamžitě lítat, tak jsem říkala, ne, to je tak právě výrazná role, že to nechci udělat. Udělala jsem to u jiných rolí, že jsem si pustila film, třeba u Důkazu jsem si pustila film Romeo a Julie, že jo, je spoustu verzí právě třeba, co jsme hráli s Matoušem a další. A tady jsem prostě si řekla, že nějak to cítím, takže bych chtěla jít úplně svojí cestou. A potom zase, když to skončilo, tak jsem měla pocit, že to ve mně ještě tak doznívá, že na to potřebuju zapomenout trochu, jak jsem to dělala já, abych si to na to podívala zčista jasná. A možná se blíže ta chvíle jste mi to připomněl, že mám chuť se to pustit. Můj manžel, který to režíroval, tu inscenaci, tak to viděl, takže některé věci zmiňoval. A já jsem prostě věřila, že jednak existují takový trotlové, jako jsem já, který to neviděli, že prostě pro někoho bude ta verze jediná, ta naše. A pak taky jsem věřila, že ty lidi jsou prostě natolik chytrý, že dají, když už na to jdou, když už na to chtějí jít, takže připustí to, že to může být prostě jinak. Já mám vlastně u takových velkých rolí, jako je třeba Julie, jako je Ofélie, jako je Desdemona, jako je Markéta Lazarová, Faustová Markétka nebo Goethová Markétka ve Faustově Markétce, kterým jsem měla to štěstí hrát a Ofélie třeba ještě hraju. Tak já mám vždycky po tom představení vlastně spíš trochu pocit, jestli jsem to prostě neskazila těm autorům. Jakože nemám nikdy pocit nějaký, jako mám jako píchy na to, že jsem to zvládla. Mám spíš jako, vážím si toho, že jsem tu roli dostala, ale to je spíš na začátku, ještě než to jde před lidi. A pak každý ten večer, jednak to jsou obrovský role, které mají prostě obrovský vnitřní příběh. Většinou mě stojí i hodně mých slz a kus nějakého vlastně mýho života, mýho nějakého světa, co člověk musí investovat podle mě, aby prostě byli jako předatelní těm lidem. Takže jednak jsem hodně vyčerpaná, to si tak uvědomuji teď, když se nehraje, že vlastně to stojí člověka opravdu hodně emocí svých i. Ale pak většinou se spíš prostě bojím, jestli to dobře dopadlo a když to představení není úplně dobrý, jakože to se prostě někdy stane, to je prostě normální, že si to nějak nesedne. Tak mám výčitky a jsem nešťastná a mám pocit, že končím s herectvím a říkám si, ježiš, teď kolik tady dneska bylo lidí, kolik lidí vidělo tohle prostě, tohle, jak to nezapadlo. Ach jo, oni ten příběh nemohli cítit, protože dneska se mi to nepovedlo. Takže mám spíš výčitky, no. Vy nežijete nějak extra životem sociálních sítí. Když jsme se bavili o fotografiích, které doprovází Ušáka, tak jste říkala, nebo mi napsala, jestli nevadí, že to budou i fotky přírody, které děláte. A já jsem byl rád, protože to je zase něco jiného, než obvykle diváci můžou vidět. A jak jsem tak pochopil, tak váš vztah k Instagramu nebo sociálním sítím je fakt hodně ambivalentní. Je to zvláštní, protože není úplně pravda, že bych na nich nebyla. Jako můj čas u obrazovky je děsivý. To, kdybyste se podíval, tady teď mi vzal mobil a podíval se, jako kolik tam je. Zrovna u toho Instagramu, zrovna včera jsem tam něco dávala, takže jsem tam strávila hodně času. Takže to není úplně tak, že bych se jim dokázala vyhnout. Ale dokážu ten telefon, to se mi teď podařilo víc, jak na 24 hodin třeba vypnout, jo, nebo aspoň na 24 hodin a nevšímat si ho. Ale mě to tak baví zkoumat, mě vůbec baví ten fenomén teď, jako, co to vlastně je. A když už teda mám, protože mě tam teda přibyly ty sledující, především myslím díky Stardance, tak jsem měla pocit, že tam je nějaká skupina lidí, která tak jako stojí před tím oknem, prostě mým, jako, a tak se jako dívá a čeká, co teda jako řeknu. Tak mám pocit, že co mám co říct, tak je to, co mě baví, co mě je nějak blízký. Protože mám pocit, že když to člověk dělá jako podle toho, co se má dělat, tak to vždycky je vidět a ty lidi to buď nebaví, nebo je to takový zvláštní umělohmotný celý. Takže mě baví ta příroda. A nějak mi to neubližuje, že mám pocit, že mi to jako indiánsky nebere tu duši, že tam nedávám pořád ten obličej, i když dávám ho tam opravdu teď už velmi často. Ale nezdílím úplně všechno, jako jak se tvářím, jak vypadám každý den. Ale ta příroda je něco, co je prostě pro mě vlastně taky intimní. I tohle pro mě bylo nějaké překročení té zóny, jak zveřejnit to, co mám ráda, jak se dívám na ten svět, kudy se na něj dívám, je něco pro mě vlastně křehkýho. Já když se podívám na sociální sítě nebo na nějaké bulvární noviny, tak ty jsou víceméně plné lidí, herců, kteří se prezentují tak maximálně v těch nekonečných seriálech. Já se nechci nikoho dotknout, to je každýho věc a mám respekt k jakékoliv práci. Ale když se podívám na špičky v oboru, teď plácnu třeba Ivan Trojan, o něm nevíte, že existuje, když byste si pustili jenom Facebook, Twitter, něco takového.
Je to tak, no, jako může se to tak jevit, ale přesně jak říkáte, no, já mám taky kamarády, kteří jsou v nekonečných seriálech a chápu to prostě, rozumím tomu a jsou to třeba opravdu vynikající herci. Ale co se týká těch sociálních sítí, já nevím prostě, mám pocit, že když se člověk rozhodne dělat to herectví, tak ty role jsou prostě ta sociální síť, ty role jsou to, kudy člověk, opravdu i zase to používám už po několikátý to slovo, ale kudy se člověk otvírá nebo kudy dává nahlídnout sám do sebe, prostě už tím obličejem, celým tělem lec, kdy jako doslova i herečky prostě se fakt, nebo herci taky zvlíkají, prostě opravdu tělo je nástroj, takže to všechno vlastně dáváme k dispozici tomu herectví kompletně. A mám pocit, že to prostě stačí, jakože když člověk, samozřejmě, ale jako má, říká to člověk, já z pozice, který tu práci relativně celou dobu má, pak jsou lidi, kteří jsou herci a prostě tu práci nemají a mají vlastně potřebu se takhle nějak připomínat a prezentovat a taky tomu rozumím, protože to je zase jiná cesta a může se to podařit. Takže to jakoby neodsuzuju, ale pravdou je, že člověk, když má tu práci a může promlouvat jinde k těm lidem, tak to asi dělá radši v těch rolích a nepotřebuje to dělat jinde, no. Když jsem si tady vzpomněl na Ivana Trojana, tak vy jste vlastně jeho kolegyně od roku 2015? Já vůbec nevím čísla, to určitě víte líp než zhruba, já. Zhruba já tak to bude. A odpovídáte zhruba. Já Ivana znám ještě o pěkných pár let déle jako kamaráda, jako spoluhráče. A říkám si, jaké to musí být, když vás režíruje. Vy Zásek, vaše hra v Dejvicích. Viděl jste Zásek? Zásek jsem ještě neviděl a doufám, že se na něj hodně rychle půjdu podívat, až se otevře. Super, super. Zařídíme, pokusíme se zařídit, protože tam je to fakt zoufalý, ale věřím, že Ivan to dokáže líp než já. No, já mám s Ivanem prostě, my máme s Ivanem hrozně krásný příběh, nebo hrozně krásný příběh, ne hrozně krásný. On pro mě byl prostě ikona, jako od jak živa, prostě velký herec. Natočila jsem s ním vlastně velký film, kdy jsme hráli opravdu oba hlavní roli, kde jsme se nějak jako zblížili, já jsem si toho strašně vážila. Pak jsem se dostala do Dejvického divadla, kde jsem s ním začala hrát v to divadlo. A máme štěstí, že se potkáváme fakt často i jako partneři, jo, což vzhledem k našemu věku není úplně jako předpokladatelný, ale prostě potkáváme. Já z toho mám velkou radost, protože je to výjimečný se s ním potkat. Ale zároveň se ten náš vztah samozřejmě transformoval, že z toho mýho absolutního obdivu k němu, prostě jako k soše, prostě úplně ho uznávám tě, se stalo to, že jsme se potkali, samozřejmě potkáváme se často a i já jsem se začala už trošku vyskakovat, nebo jsem začala něco cítit a chtít trochu jinak než on. Takže měli jsme i období, kdy tak jsme jako naráželi, že on říkal, je to takhle, já jsem říkala, je to takhle. Ale myslím, nebo troufám si říct, že tam je vzájemná úcta, nebo z mé strany určitě, samozřejmě, jako protože je to prostě Ivan. A když režíruje, se dostávám dlouhým obloukem k tomu, tak je to prostě zesílený tohle, samozřejmě ten názor jeho jako na všechno, protože on má to poslední slovo, takže už se s ním nedá tolik debatovat jako s kolegou, protože ho prostě musí mít. A já jsem mu říkala, Ivane, pro mě je prostě strašně těžký, že jsi výborný herec a když mi to předehraješ, tu repliku, když ji prostě řekneš, tady řekni prostě dobrý den, něco prostě nevím, jak to předehraje, říkám, já to budu hrát jako ty, protože vidím, jak to hraješ dobře a už rovnou vylučuju, že to zahraju líp než ty, takže to budu kopírovat. To je prostě nebezpečný, nepředehrávej, protože jsi výborný. Tak z toho plynou takovýhle jako úskalí, ale je to zajímavá zkušenost prostě s ním. No. Je to zajímavý, on je tak precizní, že já to asi není úplně, my máme asi odlišný trochu přístup k té práci. Já jsem hodně spontánní a nechávám ty věci přicházet a mám ráda, jsem ráda, když se mění, když se to vyvíjí, když je každý představení trochu jiný, někdy úplně špatný a někdy ale zase úplně jako to vykvete někam úplně dobře, hezky. A ten Ivan má rád ty věci přesně a je takový jako, má to všechno sepsaný, má v tom pořádek, má v tom systém. Tak v tom se asi úplně nepotkáváme, ale zase to může možná plodit jako něco zajímavého. Úplně na závěr, co teď, co chystáte? Ať se to týká divadla, jestli se teda zkouší, anebo jestli máte v merku nějaké natáčení? Začali jsme točit pohádku Tajemství staré Bambitky 2, což mám obrovskou radost. Já, teď se mě někdo ptal v nějakém rozhovoru, jestli mi nevadí ta škatulka princezen a romantických komedií. Tak jsem říkala, že díky tomu divadlu mám tu škálu i jinam, ale že mě tohle vůbec nevadí. A i teď, když to začínáme točit ve 33 letech, prostě mám takový šimrání v břiše, že jsem u té pohádky, prostě, že se na to budou dívat ty děti, ty rodiny a mně to přijde prostě krásná věc, dělat něco takhle
jako širokospektrálně potěšujícího, obzvlášť v dnešní době, takže to si strašně užívám. Je tam krásná parta setkání prostě s Ondrou Vetchym, pro mě herecký. Jsou tam další prostě úžasný z toho prvního dílu, Tomáš Klus, Kamila Jenovičová. Nádherná parta, prostě Ivo Machráček, výborný. Takže to začínáme a doufám, že se aspoň s letníma měsícema příchozíma začne hrát aspoň venku. A Davidský divadlo, to vypadá, že našlo nějaký scény letní, kde by mohlo hrát i přes léto, takže jsme se vzdali prázdnin. Zrovna Ivan, myslím, že bude úplně téměř ve všech hrách, takže bude mít opravdu dlouhý bloky, kdy bude hrát. Takže je kam se na něj jít podívat, pokud to teda vláda a opatření dovolí. A Shakespeareovské slavnosti právě se zmiňovanou Ofélií. Já vám budu držet palce, ať se vám daří ve všem, na co sáhnete. Děkuju. A uděláte ještě spoustu krásných fotek. Děkuju. Myslím si, že to asi řeknu za všechny diváky, kteří vás znají a sledovali, že jim bude trošku líto, že nejste ve Stardance letos. Já doufám, že to dovolí opatření, že se tam budu moci podívat, že tam budu. A já se každopádně budu dívat, takže já tam pořád budu. Můj dnešní host Veronika Kekubařová. Děkuji vám moc za pozvání. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.